dámy a pánové, já děkuji. Já děkuji Milanovi, že z toho globálního začátku jako sklouznu do těch konkrétních příkladů, protože když tam byla ta opakovaně ta mapa světa, tak jsem si říkal, že jako já teď přijdu prostě se 4000 porovany a jako co a jak tam děláme. Ale tu souvislost jsem nastínil docela jasně. Čili jsou to skutečně lokálně založené drobné aktivity, které spojuje snaha o komunitu, participaci a nemalou roli v tom hraje určité sebevědomí, kdybych neměl to slovo tak nerad, tak řeknu i soběstačnost a nestydím se říct, nebo dotknu se i několika aktivit, které se týkají lokální ekonomiky. Morovany jsem si vybral v životu, vybral jsem si dobře. Když to začneme od nejmenšího měřítka, tak tady je světle šedě Jihočeský kraj, tmavo šedě okres České Budějovice. V něm jsou vyčerveněné Morovany a tady to jsou Budějovice, jenom pro orientaci a tady už je Rakousko. Mě vidíte, napravo je portrét mé bývalé ženy, která je pro ty aktivity taky hodně důležitá. Já teda mám životní prostředí tady na Karlovce. V podstatě ze zdravotních důvodů jsem se v roce 1991 hned po promoci přesunul do jižních Čech, třeba Budějovice. Tam jsme si navrhováním generelu územních systémů ekologické stability vydělali na vlastní dům, ovšem za ty peníze byl nejbližší v deskách, 40 km od Budějic směrem k hranicím, v podstatě polosamota. Potom jsem pracoval v nadaci ekologické výchovy, učil na střední škole a poměrně dlouho, 10 let, sloužil na ministerstvu životního prostředí, posuzování vlivů a potom navrhování Natury 2000. A od toho roku 2008 jsem byl v podstatě na volné noze, respektive měl jsem dílčí různé úvazky a teď čerstvě dělám na pražském magistrátu. To je tedy moje pozadí, moje zkušenost. A Zuzana je vzděláním ornitolog a zhruba od roku 92, když jsme se seznámili, tak sdílela jak tu polosamotu v Sudetech. To mě inspiruje zase Josef Uhlehla, že to je hodně důležité, tak potom ten přesun do většího městečka v historicky českém území, teda jazykově českém území. A pro aktivity je důležité, že asi 6 let vedla obecně prospěšnou společnost Rosa v Českých Budějovicích a od té doby je manažerkou místní akční skupiny. Tady je stručná osnova mého povídání, začnu úplně banálně od historie. Představím Morovanský rok z hlediska toho, jaké společné akce tam děláme. Přehled spolků, kterých je větší než malé množství, velká úloha místní akční skupiny, další týkající se populárního jídla, i když z hlediska ekonomiky, ať už domácnosti, obce nebo státu, ty potraviny zase tak důležité nejsou, ale je to srozumitelné. Sociální aspekt ve vztahu k rodině. Tady bude soubor různých aktivit, které se do toho zrovna nevešly a tam jsou skryté i ty omily, které jsou v titulu mého příspěvku a pak to nějak zobecní. Morovany jsou asi 800 let, něco přes 800 let staré, součástí katastru je i skutečný Trocnov. Současný Trocnov se tak jmenuje až od roku 49, kdy si vesnička Záluží přisvojila ten název, který jim patřil. Rozvojový impuls v pozdním středověku a v raném novověku byl klášter augustiniánů kanovníků. Z občanského hlediska zajímavou epizodou představuje tzv. Borovanská rebelie, kdy vlastně s tou klášterní vrchností se vlastně po 100 let vedli obyvatelé spory, které vrcholily uvězněním asi 8 sedláků, kteří odmítali platit nějaké nesmyslné pachtovné z mokrých luk. A zajímavé bylo, že jejich ženy a děti
se vzbouřili a udělali na tom zámku, respektive na té, v tom klášteře takový bengál, že se vynutili jejich propuštění. Takže i když to je v zásadě jako katolický kraj, tak jako tyhle tohle společenské napětí tam bylo a jako přece jenom to Žižkovo rodiště trochu tam hraje. Potom to patřilo nějakou dobu Schwarzenbergu, jak už je v jižních Čechách celkem obvyklé. Co je důležité dál z hlediska občanské společnosti, založení Sokola 1908, který se pak stal jako takovou emancipační silou, vlastně pokrokářskou, kdy zjednodušeně na jedné straně byly jako přátelé starých pořádků a v Sokole se združovali socialisté, volnomyšlenkáři a takový prostě takový lidi. Ta ošklivost, která je na snímku, zvlášť jestli máte něco s ložiskovou geologií, tak to je ložisko křemeliny a keramických jílů mezi Borovany a Ledenicemi. Další rozvojový impuls v podstatě ze 30. let, který to zpracování jak křemeliny, která byla prvotní, a pak jako si uvědomili, že jako skričku otěžují docela zajímavou hmotu, takže se tam rozvinula výroba zejména průmyslové keramiky. Po privatizaci s materiálním způsobem upadla. A teď se postupně, a stačí to na hodně dlouho, je to taková demotivace ke třídění odpadů, teď se ta lomová jáma, je tam řízená skládka, která se postupně zaváží. Ale pro ekonomiku obce je to strašně důležité, protože nevím, jestli čtvrtina nebo polovina poplatku za ukládání odpadů je příjmem obce. Takže to jsou prostě stále peníze do rozpočtu, které umožňují kromě jiného jako dotovat spolky. Zajímavá a neúplně všední je hasičská tradice, kdy samozřejmě je tam nějaký 120-letý sbor dobrovolných hasičů a jejich nadšení vyústilo někdy po druhé světové válce ve vybudování vlastně areálu hasičského učiliště, které před 5 lety sice zkrachovalo, přeměnilo se v nějaký sklad, nicméně rozhodně tam existuje harmonie mezi dobrovolnými a profesionálními hasiči. A je to jedno ze společenských ohnisek, společenského života. Je tam stálý loutkoherecký soubor, občasné hroší divadlo ochotnické a mají zajímavou družbu s nepatrnými Těškovicemi někde na Ostravsku, ale patří k tomu vlastně rytmu nebo k tomu společenskému životu, že se jezdí autobusem do Těškovic a těškovičtí k nám. Jsou to jako hluboká přátelství a je to prostě událost pro to 4000 městečko. Jsme poměrně kumenčí, když teda v Borovanech máme jenom katolický kostel, s živou skupinou lidí, která ale je trošku, proto jsem zmiňoval to Sokol na začátku, je trošku vyhraněná proti tomu zbytku. Z novější historie je zajímavé, náš starosta, který je podstatným hybatelem, tak vlastně má psychologické humanitní vzdělání, ale o věci veřejné se zajímal vždycky a v roce 1988 vlastně se spojil s ekology z Budějovických akademických ústavů na obranu nivy říčky Stropnice, která se z části a postupně jakoby celá měla takzvaně rekultivovat náhradou za pozemky zabrané výstavbou jedné elektrárny Temelín. Takže už tehdy si vyzkoušel vlastně občanské angažmá a naučil se přinejmenším ten ochranářský jazyk. Jak jsem už říkal, máme asi 4000 obyvatel, 3000 v samotném sídle Borovany a 1000 v okolních takzvaných osadách. Z nich jedna, která tedy asi 40 let Ostrovský újezd patřil pod Borovany, se osamostatnila. A není úplně jednoznačné hodnocení, jestli udělali dobře, protože mají asi 90 obyvatel a problém je v podstatě se samosprávou. Jo, samozřejmě uvolněný starosta a tak dále. Spravují si věci sami, ale dá jim to práci. Máme družbu, jak už to bývá,
Švýcarsko a Itálie poměrně z ruky, ale u Rakouska je důležité, že máme družbu v podstatě přeshraniční s Vitorazí, čili Vajtrou, která je podobně velká, akorát má hrad. A je teda asi 10 km od hranic, když to mi asi 30. Nicméně je to dobře dojezdné, takže vlastně třeba na kulturní události v obou městech jako se vždycky vypraví aspoň jedno nebo více osobních aut se zájemci a je to jakoby na každodenní bázi. Dvě zajímavé stavby, respektive areály, stojí za zmínku. Naše nová škola, z nemalé části vybudovaná díky, kdo si ještě pamatujete, porcování medvěda, protože v Borovanech má rodinné kořeny bývalý poslanec Hofhanzl, Čestmír, a pan starosta byl za dobře i s Miroslavem Kalouskem, dokud byl Kalousek u lidovců. Takže proč stavba století? Protože opravdu v podstatě celé 20. století až do toho roku 96 nebo 7, kdy byla postavená, tak se borovanské děti učily až na 6 různých místech v obci. Bylo to organizačně nesmírně náročné a teď teda patří k našim Píchám. Dost dlouho nám trvalo, než se naší Píchou stali tzv. Zámek, což je areál kláštera. Napravo vidíte bílou část malinkého gotického jádra. To oranžové je barokní prelatura. Obec dost dlouho hledala kupce, nájemce nebo tak něco, jako fakt asi 15 let. A žádného zájemce nenašla, takže nakonec se vydala cestou usilovného schánění nejrůznějších dotací od střechy až na další věci. A nakonec jako ta stavební rekonstrukce je v podstatě hotová. A teď zase hledá a trochu si i vymýšlí jakoby náplň využití těch prostor, které jsou rozlehlé, reprezentační a co je důležité. Kromě toho samotného kláštera, který tady vidíme, tak je jaksi objemově ještě jednou tak velké podzámčí, kde jsou teď dva domy věnované vlastně chráněné dílně, mateřskému centru a komunitní škole. Potom je tam firma papírového platnéře, který dělá z kartonu a ze dřeva různé dětské zbraně a tak. A jako, už jen ta blízkost papírového platnéře mateřského centra prostě vede k tomu, že tam je cvrkot. A mimochodem papírový platnéř je důležitý na výzbroj pro bitvu o Slamburg, což je jedna z komunitních událostí. Prosím tě, když to zvlastneš na ty horní fotce, je taky ten zámek, anebo to je ta škola celá? To celé je ta škola. No, je škola. A pro orientaci já asi nemám ukazovat. Tady máte to dělat. Je to fakt velké zařízení. Tady jsou učebny, tady je originálně architektonicky řešený systém družin a tady z 4000 Borovany mají svůj vlastní bazén. A to je nově postaveno, nebo to je nějaká rekonstrukce? Postaveno na zelené louce v polovině 90. let. Pro srovnání tady je Okal. Jo, rodinný dům. A školy tam jsou jaký? Jaký školy tam jsou? V obci. Ne, těch budovách. Jenom základní škola. Jenom základní škola. Jinde je mateřská škola, ta je tady. Tady je ještě bez nového pavilonu. A potom na náměstí vlastně tady. Tady už je, myslím, sál. Tady je základní umělecká škola. Kdo trochu máte představu o organizaci správy ve školství, tak město Borovan je zřizovatelem základní umělecké školy, protože je příliš malé a protože kraj odmítl školu v takhle malém městě zřizovat. Protože mi to připadá strašně obrovský. Řekni mě, kolik tam chodí dětí do ty základní školy zhruba. To ti teď z hlavy neřeknu, ale jako bude to kolem 600-700. To je ze středisko, ani. Ano. Ale je pravda, že vlastně přinejmenším od převratu Borovany vlastně nepřetržitě rostou. Přibývá obyvatel, ten demografický vývoj ale je hodně
napsaný. Takže se to špatně predikuje a někdy jsou kolem naplněnosti školy prostě dohady a spory. No, to jsem se teda hodně rozkecal, děkuji za připomenutí. Kulturní mozaika, město je aktivní a ten zámek z velké části vyplňuje tedy různými aktivitami. A teď jsem chtěl předvést Borovanský rok. Tohle jsou všechno akce, jak jde rok, kde se na organizaci nějak podílí obec. Jo, myslím, že tam není nic úplně výjimečného, jenom bych upozornil na ty otazníky, kde vlastně neexistuje obecně organizovaná jedna akce, ale v podstatě malá sousedství si jako stavějí svoje malé májky a skutečně masopustní průvod nechodí. Je to paradoxní, jsme na Doudlebsku, ale to se nám nedaří. Najednou je přehlídka minipivovaru, Borůvkobraní jsou důležité městské slavnosti, které jako lákají 10 až 15 tisíc lidí. Normální náboženská pouť v polovině července. Rosa založila tradici ovčáckých slavností, což jsou vlastně malí zemědělci z blízka i zdaleka. Bitva o Slamburg, hrad ze slámy na závěr prázdnin, kde souvisí to i s hasičskou tradicí. Na závěr se hrad zapaluje a hasí. Je to velká tradiční událost. Hody splody podzimu, Ježíškova pošta na zahájení adventu. Osamostatnila se Peklománie, protože to katolíkům připadalo příliš rouhavé, dělají to nakonec hasiči a všichni se věnují živému Betlému. Kromě toho máme v části dvorec malou zoologickou a u stropnice Borovanský mlýn, které dělají zase takové komerčně orientované nejrůznější přehlídky, setkání a tak. Podpora spolkové činnosti, ono to zase není tak ohromující, znám i obce, které přispívají víc. U nás je to asi 1% z rozpočtu, který činí asi 70 milionů. A občas se daří věnovat část jakoby do pravomoci osadních výborů. Jo, to myslím, že je hodně důležité, je to jakoby nakročení směrem k nějaké participaci, nebo aspoň jako to samotné zastupitelstvo se do určité míry vzdává rozhodování o těch penězích. Máme tam tradiční spory o to, kdo všechno bude, co všechno vykazovat. Seznam spolků řeknu jenom stručně, protože už jsem se zapovídal, je jich Borovanech zaregistrováno asi 40. Důležitá pro místní skupinu a ekonomiku je místní akční skupina, která tam má sídlo a tudíž je relativně jednoduché jako žádat o peníze jejím prostřednictvím. Je součástí společného projektu Venkovská tržnice, kde zase se prezentují jak místní výrobci, tak tam je bazar pro občany inzerce společných akcí. Přispěla na rekonstrukci toho podzámčí pro spolkové využití a spousta dalších projektů. A teď pomalu přicházím k těm potravinářským záležitostem. I když se projekt jmenoval Renesance ovocnářství v Venkovské krajině, tak v jeho rámci jsme kromě jiného vybudovali obecní pec, moštárnu, kterou provozuje tam městská skupina jakožto spolek, neformální mlecí spolek, kdy Maska nakoupila dva mlýnky. A tady už se to může kritizovat, že je to sice taková neformální iniciativa z dola, ale upřímně řečeno, kdo se s těmi lidmi nekamarádí, tak ten vůbec neví, že má možnost jako ty kamenné mlýnky využívat. Potom klasická osvěta, určování místních odrůd a popisování a jejich výsadby v blízkém okolí. Jiné potravinářské orientované aktivity vycházejí z toho, že ta místní akční skupina je celkem 24 obcí zhruba v tomhle segmentu, až dolů, ale bez Kaplice a Velešína. Bemagro Malonty, pro mě je to prototyp sociálního podniku, když je to akciovka, biodynamické zemědělství, dodává po nejrůznějšími cestami jídlo, kromě jiného dodává do kaplické pekárny IPEMA žito v biokvalitě
a máme vlastně jedna dobrá maminka se ujala toho, že třikrát týdně v 6 hodin tam přijedou s IPEMI a přinesou jako 10 plátěných tašek s objednaným pečivem a lidi si to tam rozebírají. Nevím, jestli to trvá udržitelné, ale je to takové pěkně neformální. Založili jsme družstvo k vybudování měšťanského pivovaru a část z nás je aktivní v budějovické urbaní organizaci BUDSO a ve vznikajícím družstvu Jedna nota, ale tam už existuje určité napětí, abych tak řekl, mezi místním a regionálním, protože většina lidí z BUDSOBu jsou budějčáci a mají pocit, že místní je všechno z celého Jihočeska. Ale jako zejména my vesničané prostě váháme, jestli si prostřednictvím budějovického BUDSOBu máme nakupovat potraviny a jiné věci jako z jiných částí kraje, jestli by nestálo za to spíš se snažit mít to zblízka z Borovanska bez ohledu na nějaký českobudějovický BUDSOB. Obec Přátelská celé rodině, to je podle mě jakoby ta přivrácená strana lidovecké politiky, že jako neklade se důraz na papír manželů, ale klade se důraz na to, aby různé věkové skupiny tam měly něco pro sebe. Klub mladých, což je nějaký výmění bývalý, je zase pěkný příklad aktivity z dola, kdy teenageři, jak už to mají ve zvyku, posedávali na klandru u autobusové zastávky, až jako nejschopnější z nich zašel na radnici nebo starosta za ním, teď si nepamatuju, jak přesně to bylo. Nicméně ukázalo se, že tenhle domeček je volný, takže oni prostě bez jakéhokoliv iča na dobré slovo dostali od něj klíče a sami si to zařídili v podstatě jako klub a spravují si to. Jsme hodně zdatní v získávání dotací, takže tady je novostavba sociálního bydlení. Ten výraz je samozřejmě zavádějící a musí se to dlouho vysvětlovat. Nicméně tady jsou malé byty, garsonky, až 1+1. Je to obecní a podmínkou je příjem do určité míry, který splňují čipernější důchodci, kteří nejsou nebydlí v domě s pečovatelskou službou a i některé mladé rodiny, které se tam vejdou a jsou to, abych tak řekl, jako oba jsou dělníci nebo něco takového, prostě nízkopříjmové. Tak, sám bydlím v družstevním domě, který vznikl tak, že prostě se nám tam líbilo. Vedle stála bytovka, která byla sympatická, šli jsme na radnici, řekli jsme, tam bychom chtěli bydlet, oni řekli, už je to plné, a když vás bude dost, založte si družstvo a obec vás podpoří. Dost se nám sešlo, obec vstoupila do družstva, dala do něj pozemky jako svůj vklad, založili jsme na zelené louce v roce 2000 bytové družstvo, za půl druhého roku jsme bydleli a té doby existujeme. Díky působení ROSY a metodice zpracované nadací partnerství, tak se tam vlastně průběžně provádí interpretace místního dědictví, jsou tam nejrůznější cedule s místními pověstmi, zajímavostmi a tak dále. Absolvovali jsme, a tady už spěju k těm omylům, nebo jako k těm neúplně zdařeným věcem, metodicky propracované strategické plánování, kdy jako obec jako se tvářila, že to bude úplně vážně, ale potom ta administrativa a uvadající iniciativa samotných občanů vedla k tomu, že jakoby jsme vlastně vtáhli do politiky asi 3 nebo 4 lidi, ale z těch cílů, z těch aktivit, které jsme tam naplánovali, se do dneška neuskutečnilo skoro nic. Bylo to v roce 2007. Krásný neúspěch byl s časovou bankou, kdy se ukázalo, že prostě místním lidem je nepříjemné komukoliv hlásit, co dělají, a jsou zvyklí prostě neevidovaně si pomáhat navzájem, především v rámci širších rodin, protože je tam spousta sousedíků. Takže jako ta liberální struktura napříč těmi rody se neosvědčila, ale zase jako drobné pozitivum fakt je, že aspoň v jednom případě se podařilo, že relativně osamělá babička se skamarádila s mladou rodinou, pro kterou prostě čas od času peče nějaký koláče, že maminka je nějaká intelektuálka a oni si tam s ní chodí povídat do toho domu s pečovatelskou službou.
Nepodařilo se nám nějak výrazně zatáhnout lidi do přípravného územního plánu, prostě nezájem. Strana zelených uspořádala anketu o chystané rekonstrukci náměstí. Návratnost byla z hlediska obyvatel náměstí asi 50%, což je slušné, ale protože nebyly peníze, tak se to odložilo a do určité míry ty výsledky spadly pod stůl. Ale jakoby obecně rada jako přijala, projednala náš podnět a dál se s ním nezabývala. Zastupitelstvo funguje trochu odtrženě a rada rozhoduje často bez ohledu na názory jednotlivých komisí, které jsou jakoby reálně otevřené, ale fakticky takové věci, jako je třeba včasné vyvěšování pozvánek, zápisů nebo dokonce podkladů, to je moc složité. Ještě zmínka, jak jsem říkal, že tam asi 40 spolků, tak pravda je, že vidí, že ostatní spolky a samotná obec úspěšně žádá o dotace, takže vznikají trošku jakoby účelově, ale snad lepší něco než nic. Pokus o závěr, když se to pokusím zobecnit. Hodně důležitá byla role Stanislava Malíka, který vlastně od roku 90 až do loňského roku byl starostou obce. Jo, měl ty relativně aktivistické na Lidovce kořeny a jako staral se velmi, velmi uvědomile o tu obec, až na to, že zkušenosti ho přivedly k tomu, že nejrychlejší je, když si věci zařídí sám a moc se s lidmi nebaví. Naštěstí to byly jako bohulibé věci. Díky skládce a dalším aktivitám má obec jako slušný rozpočet. Sama dělá, jak jste viděli, třeba to kulturní aktivity a soustavně podporuje spolky. Neexistuje jako nějaká nevraživost mezi rodáky a náplavami, mezi které se tedy také počítám. To se docela dobře doplňuje. Spíš úsměvný je lokální patriotismus, který třeba v základní škole má tu podobu, že výdělně je jako velká vlastně freska s vyznačením borovanského času, kde jsou hodiny, pak jsou tam prostě New York, Londýn, Káhera. A například tuším na začátku druhé třídy, když měli v nějaké té prvouce děti psát české řeky, tak asi polovina jich napsala Stropnici, druhá polovina Vltavu. No, lokálně má význam, že vlastně Borovany jakoby dotahují na větší, bohatší trhové sliny a snaží se vzdálit od menších, chudších ledenic. Ten hec tam opravdu funguje, takže jako ledenice měly třeba dřív vydlážděné náměstí, takže jako netrvalo tak dlouho a dospěli k tomu i Borovany. A kdybych to měl celé shrnout, tak to jsem se pokusil vyjádřit tady. Borovany nejsou nějak výjimečné, nějak moc výjimečné, ale mají všechno, co jakoby mohou mít vzhledem ke své velikosti, jako občanskou strukturu a tak dále. A ještě tu a tam nějaké ty zvláštnosti, jako já nevím, zmocněné zhodnorakouské vlády pro jaderná zařízení, který jako tam jednak přináší peníze, jednak informace a mezinárodní styky a pár takových dalších jakoby špeků. Pochází pro tak Tomáš Werner, Krasobruslář a tak. No, to je všechno.